Ahoj. Nechceš to uvíst ty? Ne. Ty já nevím, uveď. Co říkat, já to neznám. Ty to uvedeš. Ahoj. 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 To, že tady není Vicky, tak tady mám na ty. No sisters! Ahoj všichni, vidíte u dnešního videa. Dneska jsem tady já, Káťa. A já, Náťa. A dneska budeme vyrábět takovýhle gumečky, které jsou teď hodně na internetu. Jmenuje se to scrunchies a kdo nemá doma šicí stroj nebo je moc stýnej to ušít nebo mu to prostě nejde, tak si to dneska s námi může jednoduše vyrobit stavnou pistoli. Budete potřebovat gumičky, špendlík, jakýkoliv druh látky, hlavně aby se vám líbil, nůžky a samozřejmě tamnou pistoli a k té tamní pistoli i zásuvku. Jo. Takže první si řekněte, jak to chcete velký. Pokud chcete hodně velkou scrunchies, tak budete potřebovat víc látky. My chceme scrunchies zhruba o této velikosti. Takže takhle natáhnu a řeknu si jedna a dva a ještě jednou to takhle dám. Takže já vím, že budu dělat nějak tak takhle. Tak a teď to vystřínu a na ty si to taky odměř. Takže látku už máme vystřiženou, udělali jsme si ji takhle širokou, protože ji nechceme mít moc hubenou. Mm-hmm. Takže ty gumičky budou asi nějak takhle tlustý, ale ono se to určitě ještě stáhne. Na ty si udělala gumičku, že ji bude mít větší, takže si to udělala delší. A může si to potom ostřihnout a tato gumičku protáhne až po slepení tavnou pistolí. A já jsem si přecvakla tady tou věcí, nevím, jak se to jmenuje. A připla jsem si takhle tu gumičku a rovnou to slepím a potom už to jenom stáhnu k sobě. Takže... Tak jdeme na to. Teď se si nebudu patlat, prostě tam toho nakydám. Tak, snad se mi to povede. No já to mám fakt centimetr v té gumičce, ještě tu tamnou pistoli. Tak, teď to přehnu. Aby to bylo aspoň trochu rovný. Tak, teď počkáme, než to stuhne, já to mám ještě docela dost teplý. Nějak. Já možná nechám tady to, protože ono je to docela vroubkovatý, tak to možná ještě přehnu na jednu stranu a jako zarovnám ten okraj. Uděláme takhle trošku. Hotovo, propíchnu to. No a teď to bude ještě zajímavý, říkám vám. Tak jo, právě jsem zjistila, že stavní pistola by na chvilku mohl být i dobrý slime. Ty se nesměj. Teď se mi to seklo někde uprostřed. Aha. Jedeme. Kde jsi? Vyrob si ten nejvíc cool slis. Je to snadné. Smíchej prášek a třpitky, přidej vodu, promíchej. Můžeš přidat i malé překvapení. Podívej, je to perfektní. Kombinuj různé barvy. Vyber si cool slizy pro holky i pro kluky. Tak na ty se blíží ke konečnému výsledku, zatímco já ne. Vypadá to slibně. Tady ještě udělám jeden. Vypadá to slibně. Vypadá to slibně. Já ji klidně chci malou. Mně to je jedno. Klidně i takhle malinkou. No to je taky úplně jedno. No a teď to asi jako ustřihnu. Tak. Tak já jsem si tady udělala uzlik. Už jsem to neprotáhla. A zjistím, jak je to velikostně. Jestli se mi to líbí nebo ne, když to to. Teďka jsem si tam nanesla tu tavící pistoli a snad to teda bude držet a snad se mi to povedlo, uvidíme. Chvilku to počkám, až to stuhne. Vypadá to jako docela dobře, abych pravdu řekla. Jsem si myslela, že to bude vypadat hůř.
co bylo pořád? To vypadá jak nějaká miska s dírkou. Dobrý den, leží. Ale já to mám jako hotový. A je to docela fajn. Takhle to vypadá. Takže já už to mám teda hotový, vypadá to takhle, tady to mám moc silný, takže by se to jako nepřetočilo nějak jako dovnitř. A teda teďkon jdeme otestovat. Až se dostanu domů, tak zkusím mega skrčí. Mám to. Tak. No, ale vypadá to takhle. A teďko já zkusím nátě to nějak umotat. Počkej. Medvědí drdol. Tak tomu říkám já. To se moc ptáma. Tak. Vypadáš, jak kdybyste měla kydlo zmrzlý. Je to asi zajímavý. Všechno, určitě si to taky vyzkoušejte doma a pokud můžete, tak to zkuste třeba i sešit nebo si dát mít ty tamní pistole. Já myslím, že se nám to celkem povedlo, protože to bylo naše poprvé. Takže odebírejte, lajkujte a ahoj! Ahoj!